Ahoj, děti! Podíváme se na kapitolu 0 až 20b, strana 10, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat dlouhé příklady, a budeme je počítat, jako když jsme jeli s autobusem a zastavovali jsme na zastávkách, a lidé vystupovali a nastupovali. Tak, jdeme na první příklad. 19 minus 6 rovná se 13. Zapíši si ten dílčí výsledek 13 minus 3 rovná se 10. Budu počítat pomalu, abyste stíhali. První příklad v prvním sloupečku 7 plus 3. 10. 10 plus 9 rovná se 19. První příklad ve druhém sloupečku.

18. V každém sloupečku zkusíme ještě jeden příklad, ale už nebudu psát ty dílčí výsledky. Zkusíme to. 11 plus 8 rovná se. 19 plus 1 rovná se 20. Nepočítám moc rychle? Je to dobrý? Tak fajn. 16 minus 2. 14 minus 2. 12. A ještě jeden příklad. 19 minus 9. 10. 10 minus 9. 1. No a ty poslední příklady ty už zvládnete sami.